Ještě vínko nevykyslo, chlapci, i mého. Ještě vínko nevykyslo, chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Až do rána, až do rána, až do rána bílého. Chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Chlapci, i mého. Až do rána, až do rána, až do rána bílého. Ještě dívča nevyrástlo, chlapci, berme ho. Ještě dívča nevyrástlo, chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Budeme s ním tancovat až do rána bílého. Chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Budeme ho milovat až do rána bílého. Jaké vínko hodnotíte nejlépe? Rozhodně Roland Duchesneau. A dnešní ročník hodnotíš jak? Neměl jsem měsíčky 2017, 2017. Takže druhý rok teďka. Tak. A parádní volba. Počasí super. Výborný. Chladně se všude. Nevadí. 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 Hlavně, že teče vínko. Tak. Paráda. Vína velmi luxusní. Dobrá. A počasí dneska zrovna náladu. Počasí trošku studenější, ale nevadí. Nevadí. A jaké je hodnocení vínečka nejlepší? Vínečka, jak se jmenoval ten na kopci, jste číslo jedna. Bauman. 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 Bíla. Super, díky. A dneska zjelo vám to počasí dnešní? Ne, vůbec. Parádní počasíčko. Krásně. Hlavně, že vínečko teče. Já jsem teda přijel z místa, kde bylo 20 stupňů včera, takže, ale dneska zjelo. Tak hlavně, že to dneska zjelo. A jaké hodnotíte víno nejlépe? Chardonnay. Co cení letošního ročníku? Výborný. Výborný. Jaká možná toho do dvou hodnotit, že? Máme plný baťok a to se nám nevezlo do baťoku, to nám přivezou v pondělí. A nejlepší vinečko, bílé, červené? Bílé samozřejmě, a červené nepiju. A červené a bílé, jaké ročník? 2011, rulanské šere. Výborná volba. Rulanské bílé. Výborná volba. Tomáš na učiče. Já jsem si to právě učil, já jsem viděl, že mám nebo. Lepší je žitečko nežli oves, lepší je mládenec nežli vdovec, lepší je mládenec nežli vdovec. Dnešní den je super v tom, že tady jsou vynikající vína v Bílovici, ale je hrozná zima. Nejlepší bylo podle mě tady nakonec Kubíkovi víno, které bylo pro mě Pálava. A přijedete si někde i příští rok? Určitě, určitě na 100%. Já bych chtěla říct, že na té Jižní Moravě si myslím, že ty červená vína, které nejsou úplně tak jakože dobré, jak jsme byli ve Francii, v Itálii, tady jsou takové spíš ty bílé vína dobré. A když zhodnotíte všechny předchozí ročníky, byl tento nějaký výjimečný? Ne, nemyslím si. Úplně stejný? Úplně stejný. Takže superový víkend? Spíš to je zážitek. Zážitek, který tady je každý rok. A doporučujete to ostatním, aby přijeli příští Určitě. Rok? Určitě. Co jste tady zažili? Určitě.
určitě je to zážitek. Tady je velká konzervace v sklepu bílých vín, krásných vín. A zážitek. Hlavně lidi, kteří se dobře umí bavit. Ano. Na 100%. Díky. Mládenec nežli vdovec, lepší je mládenec nežli vdovec. Na nebožku, a vdovec vzpomíná na nebožku.